Tak, ahoj, já vás zdravím u mého dalšího dílu a dneska si teda řekneme něco o PvZ, slouženě Plants vs. Zombies. Je to mírumilovná hra se zombíkama a kytičky proti nim válčí, to už můžete odkoukat z názvu. Tak, takhle to vypadá. Takhle a když už všechno vyhrajete, tak to máte od znova, takže to mě docela naštvalo, že zatím vlastně je celá ta adventura. Ale první, co by mě ohromilo, je to, že se to nedá zvětšit. Takže jsem pátral. Tady nastavení options si musíme dát full screen, aby se zvětšilo celý, protože pak je celkem lepší, ale zase ta grafika se zhorší, takže není na vybrané. Tady jsem si zmenšil muziku, protože by mě bylo špatně asi slyšet. Tak. Vidíte, teď jsem dal oka, teď takovýhle, možná, no, tak. Já jsem si teď před chvilkou koupil kytičky, tady dvě, vidíte, mám tu šneka i. Jsem si dávno koupil, můj brácha to vyhrával, takže jsem měl oprácení. A tady, jak vám ukazuje vodu, tak musíte vzít takhle vodu. To je vlastně, no tak tenhle Zen Garden dostanete až jako po čase, když vyhrajete skoro celou adventuru. Když si koupíte tohoto šneka, tak ten vám dává ty peníze. A když mu dáte čokoládu, tak je hrozně rychlej. Vidíte turbo úplnej. Tak. Teď musím dát sem. A možná, že za chvilku už budu tady to hnojivo. No je to takový nekonečný celkem. A ono se vám to pak, koupíte si to za 1000 nebo za 1500. Podle toho co a jaký květináč a potom si to prodáte asi za 3000. Tak, dšnek je hyperaktivní po té čokoládě. Já si to dám asi sem. Tohle si dám taky sem. Vidíte? Hele, už ty tohle hnojivo, jo? A teď vyrostou. To hnojiva je taky omezený počet. To si můžete koupit tady. Tak. Teď oni už nic nechci, že jo. Tak jdeme do hlavního menu a ukážu vám, s čím se tady vším můžete setkat. Na zombíky se podíváme největší. Tohle je úplně základní zombík. Tohle je zombík s vlajkou, to je o něco silnější, ale o tom není nic moc řešit. Tyhle tři jsou nejzákladnější. Tenhle skáče přes brambory a přes všechno, tenhle je potom hrozně rychlej, tenhle před sebou má dveře, tenhle asi nejlepší, nejoblíbenější zombie, ten má před sebou, nebo jako, je to dancing zombie, ale v podstatě to je Michael Jackson a vynoří se ze země zombíci. Potom nejsilnější je tenhle zombos, s tím bojujete úplně na konci adventury. Tady malinký, který vysadí tenhle ten veliký, ten vysadíte do toho malýho, takhle ho hodí před sebe a on čede před ním ty kytky. Tady máme pár katapultů, nebo jako tohle katapult, tenhle dělá zase náledí, tohle je balónek. A to by bylo asi všechno s tím hodně vážným. Jo, takhle je ten Michael Jackson a vynoří se ze země tohle. A jak tady je to volné místo, tak tam je Yeti. Ale to vlastně musím moc ještě zřejmě. A Planty, to jsem celý vyhrál skoro. Takže tak. Adventura. No, takhle nějak. Tak. Man, these zombies just keep coming. This time around I wanna
pick some seeds for you. I choose these three. Tak, vidíte, tady nám půjdou tyhle zombici. Tyhle ty nám vybral, ty můžeme dát pryč. Tak, já bych si vzal katapult, sluníčko určitě, tohle, ještě něco, takhle, mě nic moc nenapadá. Tak, ready set plan, začínáte s 50 sluníčkama. Nejlepší taktika je podle mě, že si jako první nasadíte sluníčko. Nějaký sluníčka tady vám jdou takhle z nebe rovnou. Tak, teď mám na další slunečníci. Tak. Vidíte, teď jdou slunečníci. Tak se mi načet tahle potato mine. Jako tenhle první level určitě jako je lehký, to jo, ale ono pak, když je ty další levely si musí dělat třeba 10krát, než se vyhraje jeden tenhle level. Tak vidíte, tam vylez tenhle a až na něj šlápne, tak vybouchne. Podle mě tyhle hry znáte hodně lidí. Dělám to jen tak ze srandy dneska. Tak třeba tohohle tam dáme, to je taky základní píšu. Nebo píšu trna se jmenuje. Tady vybouchne, teď se dívejte, jo. Popcorn. Tak. S tím ani moc sranda není. Tak si dáme sem třeba tohle hvězdička. Tu mám rád. To je takhle mrkne. Vidíte? Mrkne. Tak. Potom tady máme takového kukuřici. A kukuřice někdy prostě takhle spadne na máslo, někdy zase kukuřice. Lepší je teda, mám radši, když spadne to máslo. Teď si to dělám hodně nepřehledný, to uznávám. Tak. Takže tu nemám toho šneka. Není to moc zábavný. Prostě a hrajete do té doby, než vás to nepřestane bavit. Zase si sem dám tohodle. Se jmenuje Kernel Food. Ty první levely vás nebudou bavit, ale potom tam se jiný jako pusla a tak. No, to je jedno. Hlavní menu. Potom tu máme minigames. To je docela těžký, to nemám moc rád. Třeba jedna minigame je tohle. Jo, musíte házet tyhle ty ořechy jako bowling. Červený exploduje, jiný jsou normální. Takhle. Jenom vám ukazuju blíž tu hru. Na tohohle Bugheada musíte víckrát, ale tenhle explodovač vždycky je nejlepší, to máme taky rád. Ale ještě tu máme jednoho. Tak rovnou je tady zabijeme. Tak a tohle zabijeme jednou ranou. A my menu, please. Potom tu mám pucle, ty mě hrozně baví, ty mám ze všeho nejradši. Tak, tady máme jedno tohle, tak to si dáme třeba sem. Tak, tady mám tohle. Ne. Tak to jsem nejdal dobře.
To jsem neudělal dobře, tak. Tohle by mohlo lepší, většinou se mi to jako daří už vždycky, ale dneska to je nějaký těžký. Jsem nastavil ještě jeden mrazicí. Zapiš, zabij ho. Prosím. Tak, vidíte, teď jsem prohrál a zombie kročil do mého domu. Zombies ate your brains. OK. Žádná katastrofa, není. Líp. Potom tu máme survival. Survival day, to je vlastně to stejné, co jste viděli na začátku, akorát, že v těžší formě. Tak, potom tu máme shop, to je crazy day, seznamte se. Mluví hrozně divně. Co je tohle? Disku, jo, to je na bazén. Jo, takhle, já bych si hodně rád našel na imitátora. Ten prostě máte tam třeba tohodle ošechat dvakrát, že se vám nenačítá tak pomalu. Potom tady tohle je velká kukuřice, to je vlastně upgrade tý malý a ta se udělá jako tělo a padne na ty zombie, ta kukuřice. Tohle je Wintermelon, nějak tak se to jmenuje, a jo, Wintermelon, který to psal, a ten zmrazí a hodí na něj melon. Tohle to je taková našlapná mina. Tady prodávají kelímky rovnou s těma. Tak,